ještě nebereme zatím. Máš recht. Život ženskou to je dvojnásobná utrata a poloviční zábava. A vem si ještě buček. Víš, že maso nejím. Ani klobásku z vlčáka? No minule si zdala, štěkala celou noc. Vy jste zdravotná sestra, že? Pro domácí péči. Dáme jenom malou injekci. Nesahej na mě! Pojďte ven! Jdeme! Vy nic neléčíte. Vy jenom potlačujete příznaky. Ale ty vaše energie, to je úplné sci-fi. Tohle máte na památku. Ty študovaná zdravotnice věří na takové kraviny? Léčitelství energie, prosím tě. Podívej se na toto. Zkus to narovnat. Toto Hergot, to drží jak helvetská víra. To by ani kocourek nenarovná. Kurvy, chlast a chlebičky. To jsou naše koníčky. Vaše žena teď potřebuje místo chlastu a chlebíčku, lásku a péči. Kdy jste ji třeba naposledy políbil? Nějaké oblizování. No, tak teď byste si to třeba mohli zopakovat. Mě tak sereš, jak jsi pořád hodná. Promiň. Yeah, I'm gonna do that.